taky umí 17. časy. Ale o tom nikdy. Teď se podíváme na jejich sestavu, jakož je Jamila. Na lidařce je Dudu, to už tady dneska vidím po druhý, pokud se napletu. Na stroji je paní učitelka, na Bčka, Natla, Patla, rozdělovač kuky na pupinka, na bytinka pupinka, tak, omlouvám se. Na levém proudu blondýna a na pravém proudu Lucka. Jak už jsem říkal, nejlepší čas na rybě píšou sami nějaká 17. Třeba ta 17. nějaká bude i dnes. Je to před závodem, kuchačky, plachtáčky, to musí vždycky být jak přes ruce, tak po zadku. Kdo vždycky něco zapomene na závodě, budu. Jak dlouho se věnují tomuto sportu? Od novověku. Takže tady už přecházíme doby. Jenčin a byl od starověku, tohle jsou od novověku, takže je to rozhodně mladší tým. Jaký song zahrát je naprosto nezbytné, Hanka Zaborová už nám tady nabíkala, takže teď si pustíme zase něco trošku jiného.